Modern Dance a všichni okolo 7 let věku. Ano, byli na mistrovství České republiky a tam jim třetí místo uniklo o vlásek. To znamená, že obsadili praborovou čtvrtou příčku. No, oni se toho zúčastnili víc, já to tady mám naštěstí napsáno. Honzo, mistrovství Čech, mistrovství republiky a na taneční skupině roku se právě umístili jako bramborový. Přesně tak, a teď už je připravená skupina, která se říká taneční škola Honeys. A taneční vystoupení a choreografie s názvem Afrika. Je to jasné, hned jak vidíte, válečně pomalované tváře tanečnic. Pozor, vzhůru do Afriky! Děkujeme africkým tanečnicím. Vemte si své klacky a běžte se uklonit celému starému náměstí. Potlesk pro vás. Ať je Afrika. Oni možný, že byli čtvrtý. Maximálně druhý. To by si tak odhadoval.